Po mnoha měsících tvrdé dřiny vám chci hrdě oznámit, že náš portál Můj odborník je oficiálně spuštěn. Vítejte v lepším světě. Po mnoha měsících tvrdé dřiny vám chci hrdě oznámit, že náš portál Můj odborník je oficiálně spuštěn. Vítejte v lepším světě. Po mnoha měsících tvrdé dřiny vám chci hrdě oznámit, že náš portál Můj odborník je oficiálně spuštěn. Vítejte v lepším světě. Po mnoha měsících tvrdé dřiny vám chci hrdě oznámit, že náš portál Můj odborník je oficiálně spuštěn. Vítejte v lepším světě.